Dámy a pánové, zdá se, že jste se rozhodli prozkoumat nádherný sever Spojených států amerických, konkrétně Montanu, naší nádhernou Hope County. Tady já budu váš průvodce a dneska se podíváme na jednu místní celebritu tady. Říká si John Seed a nejsem si jistý, jestli to bude úplně příjemný setkání, ale rozhodně bude velice obohacující, protože on říká, že se zřekneme všech našich hříchů. Že jo, chlupáči, no já. Každopádně, dámy a pánové, vítejte zpátky u již 10. epizody ze hry Far Cry 5. Co to, kurva? Moment, řídí se přímo na mě. Pardon, trošku sportovní olovení, proto jste dorazili, že jo, do Hope County, to je jasný. Co to tamhle běží? Moment, není to on. Není to to nejhorší. O bože můj, je to on. Dámy a pánové, rosomák. Wolverine. Tahle ta čupka nahradila v tomhle díle medojedy, podívejte se na něj. Malej, rychlej, silnej, vychcená čupka. Dobrý, je v pořádku. Tak, kůži rosomáka si vezmu, tebe zdvíhnu, protože ty víš, kde je tady nějaký stash. Tak, pojď sem. Pojde. Řekni mi to. O'Hara zmizel, jasný? Probably a bunch of useful stuff just sitting there now. Okay, děkuju za informaci, rozhodně se tam podívám. Teďko mám tyho informace asi tak o třech preperských skrýších, jenom tady v téhle oblasti. To je jeden. A je druhý. Tak, ale už je čas odsud vyjet, protože tady máme dneska hlavní misi. Bumre, můžeš jít normálně se mnou mimochodem, jo? Pojď. Zvířecí žoldneř nemůže poškodit vozidlo. No, to tak štěstí, že to je moje vozidlo, takže mě to nesere. Dobře, tak jo. Každopádně jako 10. epizoda téhle série a mně furt přijde, že jsme ještě skoro nic neprozkoumali ve Far Cry 5, že je tady furt, podívejte se, tady jako všude jsme byli, jasně, ale tady příběhová mise, tady teď jdeme na hlavní misi, příběhová mise, vedlejší mise, jeden, druhý, třetí outpost, tři, čtyři preperský skrýše tady, to je, a to není, a to ještě jako tady už to sice končí, ale tady je pak celá další oblast, kde jsme skoro vůbec nebyli a na severu to samý. Tohle to bude taková krása. Ok, ale abychom to stihnuli, tak bych měl přestat kecat a radši jet do toho False End, kde na nás už prý čeká John Seed v kostele, aby jsme se očistili ze svých hříchů. To jsem teda zvědavý, co se tam přichystal. Tak, jsou tu animáci? Ne, takže bude čekat nějaká scénka v kostele na nás, jo? Jdu to omrknout. Zaparkujeme si tady náš nádherný Nixonův vehicle, kdybychom potřebovali potom rychlej útěk. A kurva. No, tohle asi nebude příjemný. Hold still. It's supposed to say wrath, not rat. Sin must be exposed so it may be absolved. If we hide our sin, we hide ourselves. You will not hide any longer. Your true self will spill out on this floor for all to see. Perfect. If Muhammad won't come to the mountain, then bring the mountain to Muhammad. Let's begin! Friendly face sorry. Might make your atonement easier. Our devoted. We are gathered here to bear witness. You son of a bitch! Let's try that again.
devoted. We are gathered here to bear witness. Our devoted. We are gathered here to bear witness. To those willing to atone for their sins. To those willing to atone for their sins. Will you, Nick Rye, place your hand upon the word of Joseph? Will you, Nick Rye? Oh, fuck that. No. I never given in to that psychopath. There it is. Greed. Always thinking of yourself. Nick? Yes. Yes, I will atone. Place your hand upon the word of Joseph. Will you, deputy, place your hand upon the word of Joseph? Renounce your sins and admit your transgressions. And renounce your sins and admit your transgressions. Say yes. It's just one word. On vyměnil ty knížky, v této knížce má ten svůj revolver, že jo? Nácku. O kurva. Ještě jednou. Dostaňte Johna na jeho ranč, myslíte ten ranč, který už jsem zabral z minulý části, má mrdí? Oho je, stará dobrá přestřelka v kostele. Jo, není to úplně scéna jako z Kingsmanu, ale aspoň něco pro tyhle ty skurvený mamrdy. Kdo běhá tady normálně, otec tady běhá s brokovnicí polonahej. To je můj otec. Co tam děláš za tím autem? To auto je moc krásný pro tu tvůj vidláckou držku. Jec, máme ještě jednoho mamrda. Hlavička. Tam, mám všechny svoje zbraně? To je dobře. Oh, whoa, whoa, whoa! Hey, hey, hey! A můžeme jet? Bomba. Takže my stejně jedeme na ten ranč, jo? Co to, kurva? To jsou naši? Já, dobrý. Tady zrovna uděláme zátah. OK, možná to nebude tak jednoduchý. Ale ne, samozřejmě, že tady budou. Opovaž se to na mě schodit, ty svině. Dobrý, ten dostal prokropeno, ale by měl jít dolů. Píči, tady je toho trošičku víc, o co se musím starat. Já to úplně nestíhám všechno, ženská bláznivá. A když dobrý, zatím to ještě furt jde. Tak, teďko to letadlo až pojede na druhý nálet. Tady jsme všechno vyřídili. Tak, tady máme čisto. Pojď si! No, vidíš to. Na takovou dálku musím střílet trošičku před něj, protože než tam dolítnout samozřejmě ty střely.
ale on si stejně přijde pro ten nálet a já pak mám nádherně čistou střelu. Pojď, pojď, pojď. Krása. Oh yeah. Johnny, už ti teče do bod. Ty jeden krásně vystrojený skurvisinu. Tenhle ranč už jsem vymlátil, já moc dobře vím, jak to tady vypadá. Já už jsem tam připravený. Ale ještě, že mi teda nevzal kus kůže, protože do hajzlu ten mu vyříznul chudákovi Nikovi, ten vyříznul jako fakt velký kus. A jak rychle to stihnu s tím nožíkem. Počka, počka, to je Johnovo letadlo? Aha, ty mamrdí, to teď mamrdí už jsou ve vzduchu. No já budu potřebovat v tom případě taky letadlo. Já ho sestřelím, já si s ním klidně dám nějaký ten dogfight vzdušnej, ale potřebuju letadlo. A, výborně, k tomu mě dovést. Najdi letadlo, no, to nebude problém, když jsme na letišti, že? Tohle to bude stačit, řekl bych. Řídím, teda chci říct pilotuju. Oh yes, já ti ukážu hněv, ty mrtko. Zápasník, no vidě. Tak jdeme na to. Johnovo letadlo musí jít dolů. Tohle to bude brutální. Máme i rakety, koukám. Měli bychom, asi máme, nevím, jestli máme světlice nebo něco takového. Tak. Jo, jasně, my máme vlastně zaměřit, jo, my máme to schazování bomb, jo, to dokáže tadyhle z toho letadlo. Takže máme kulomet, rakety a bomby, ještě co můžeme dropovat. Ta pojď ty sráči. Ježišmarja, děláš ze mě prdel? My jsme to do sebe narvali a ještě v pohodě to rozchodím. Teda rozletím spíš, a ah, hele, kruhy pobylí. A jsem ti na ocasu, Johnny. Přímo za ocasem. Kurva drát, tohleto zaměřování, to bude ocina v prdeli tady. Wow, wow, počkat, co? Co? Kurva, kurva. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý. To jak rychle mě stihnul rozstřílet? To si mě děláš prdel, ne? Wow, tohleto jsem upřímně nečekal, že dostanu takovouhle sodu. Kdybych měl vrtulník, tak už leží, ale takhle... Píče. A budu se vyzkoušet ty rakety a trefit ho nějak dobře, protože jinak nevím, nevím. Na ty letadla hold, prostě jsem levej. No vidě, konečně se někam dostáváme, teďko dostal masivně ubráno, vypadá to, že mu odpadnul gunner. Zasraný letecký mise. Wow, doplnit všechno munici? Ne, teďko nemám $1000 na tady toho píčuse. Pojď mi Niku, já tě ho, ježišimara Niku, já tě ho naháním, ne, že to máš narvat ty do mě. Pojď. To hajzlu, ten dělá ty manévry pěkně. Já to tady akorát jebu. Pojď. No, dobrý. Nějaký zásahy tam jsou. Ještě ne. Počkej, trošku se. Jo, pojď mi. Mně došly rakety už, jak na to koukám. Nechci mi, chtějí si mi vystřelit žádný další, už jsem je projebal. A platit $1000 se mi taky zrovna nechce. Ale v pohodě. Tak, trošku na to šlápnem, ať ho ještě doženu. Tohle začíná být moc, já nemám dost prostředků na doplnění munice ani. Niku, budeš ho muset zničit ty, protože mě se nedoplňuje munice. Já na to nemám prachy. Nikdo nic neřekl o tom, že si musím vzít tolik kapesnýho. Pojď. Mrtko, skoro jsme. Ještě kousíček. Mrtko. Teď ho mám perfektně na mušce.
Získajte klíč od bunkru od Johna, on bude vyskakovat určitě. Jo, už jde dolů. A ty mrtko. Krásně se střelený ještě ve vzduchu. Jsi myslel, že když máš padák, tak jsi v bezpečí, ha? Jenže já mám padák a 1911. O krok vždycky před tebou. Smrdě. Cože? On to přežil? No kurva, už jsem si myslel. Vždyť to bylo tak nejmíň 50 metrů. Co slítnul, když jsem do něj střelil? Stop to think about that. Everyone thinks he's crazy, but he's not. Look around you. This world is on the brink. You can feel it in your bones. Look at the headlines. Look who's in charge. You want this key? Because you think you're saving people, but they are already safe. We had a plan. You don't understand. You don't believe. You don't care! May God have mercy on your soul. Podívej se, kdo je u moci, to tam zandal takovej nenápadnej dis na Donalda Trumpa. Aha, ono to ještě pokračuje, ještě je tady bunkr Johna Seeda, protože my jsme vlastně odtamtud utekli, ale ještě furt tam je ta slečna. Ok, dobře, tak bychom mohli zrovna tamto dolítnout, nebo, no můžeme tam asi dojet, já se tady jebnu do autoservisu, zrovna se podíváme, protože mám takový pocit, že by měli být jako odemknutý nějaký nový zbraně, protože přece jenom dostali jsme Johna Seeda. A ještě k tomu máme teda tím pádem i ten finální puntík, takže to je další bod pro odboj. Určitě tu pro mě budou mít nějaký nový matro. Tak, ale jinak jakoby, co se mi líbí na Far Cry 5, z toho, co jsem zatím viděl, tak tady vlastně ty poručíci, to jsou opravdový boss fighty s něma. S Johnem Seedem tady bojujete a takovýmhle způsobem, že on vlastně sedne do letadla, musíte si s ním dát hezky dogfight, zatímco... No, nebudu nic spoilerovat samozřejmě, ale co chci říct je, že vlastně, když to porovnáme třeba s Far Cry 3, kde boss fight, jestli se tomu tak dá říkat, s vásem, miláček všech vás, tak tam vlastně ten boss fight byl, že na vás nabíhal v té halucinogenní sekvenci, na vás nabíhalo několik vásů, takže jste museli akorát stíhat střílet a přebíjet. A potom ve finále jste šli na mačety a jenom jste zmáčknuli tlačítko je správný moment. Prostě debilní quick time event. Vás chcípnul jako malá děvka během quick time eventu. Nejhorší boss fighty jsou většinou s quick time eventama. Tady je prostě opravdu jako aspoň nějaký souboj s těma poručíkama, což je dost cool. Tak, máme něco novýho teda. Ukaž mi, co tu máme. Tady lec je ten Magnum, ten je samozřejmě super, Brocka samozřejmě. Ne, tak ještě potřebujeme jeden bod odboje, aby jsme měli zpřístupněnou MP40, což samozřejmě potom bude žrádlo. Tak, tady já mám tu svoji sniperku. Ale tady ještě něco, co tady je special, co já mám.
odemknutý. Jo, aha, vzdušný síly, anebo Doomsday Prepper 1911. A mag... Oh, já mám 44 Magnum, to mě poser. To bych si mohl vzít, ty vole. No ty píčo, ta je. Ne, na tohle to nemůže... Jako kdo si tohle to tam dá, to je pěkná prasárna. OK, ukáž. No jo. Oh, no jo, je to ona. 44 Magnum, ty vole, to je bude úplně likvidovat. Sniperku si nechám, tu útočnou pušku asi taky můžeme zrovna to. Pre lepší tady teďko nemám útočnou pušku, ještě nemám odemknutý kalach, takže... Tady nic nebude, že? Ale... Jo, tady mám odemknutou to MP5. Mohli bychom si vzít MP5, proč ne, že jo? Ona je sice nablízko, ale když jdeme do bunkru... Tak, rozšířený zásobník 100 pro, ukaž mi ho. Jajaja, to bude rychlý. To bude rychlá čistka toho bunkru, stajle s tím. S tímhle a s touhle s tou mrchou. Jo, tak jo. Akorát možná by to chtělo víc munice do ní. Ale tady je někde ten perk, tak ty... Jo, tady je víc munice do samopalu a do brokovnic, ale na to nám chybí jeden bod, tak to necháme zatím bejt a pak si to vezmu. On je tady dost perků, který já chci, ale samozřejmě nemůžu je mít všechny naraz. Musím se rozhodnout, jak to vezmeme postupně. Ale munice, tý není nikdy dost. Tak, tady je moje autíčko. Jináčím nejezdím, sorry. Já jsem správný patriot. Tak, či to jenom označíme, ať mě to tam navádí zrovna. Vyjedeme to nahoru a uvidíme, co bude v tom bunkru, protože to, že jsme zabili Johna Seeda, ještě nekončí. Ono samozřejmě potom, co jakoby sejmete bose toho regionu, tak furt tady jsou outposty, furt tu jsou preperský skrýše. Mamrdí tady furt normálně dál, dělají ten bordel, který dělali předtím. Kurva, to je bomba. Tak, ne, počkej. Aha, on tady ještě nabíhá, jeden jasný. Počkej, zkusíme tu MP5. Ne, proč to mám na dávky? Proč to mám na jednu ránu, teď je to full auto. No, o tom tady mluvím. Do prdele, ne. Smrdí s plamenometem. OK. Teď ho máme teprve vyřízený, jo. Kam zdrhnul ten cápek, co měl info? Jo, tady je. Problém je, že tady ještě furt někdo střílí. Během konfliktu nemůžeme promluvit. No. Jo, on... Další letadlo? Ne, však to by měl mít pokrytý ráj, ne? Ráj má pokrytý ten vzdušný prostor. Kurva, on tam vleze znova. Nedělej to. Opovaž se sem. Ty jsi takový píčusek, viď? Tak, teď bychom už měli být mimo konflikt, takže mi to prosím řekni. No, vida. She lives in her granddad's basement. She's real upset that the cult stole her most prized possessions. Wonder what they are. OK, díky. Díky za tadyhle to info. A my jedeme do bunkru. On se zrovna stmívá, to je ideální na bunkr. Škoda, že tu MP5K nemůžete držet v jedné ruce. Ale tak to by, nefungovalo, no. Zpětný ráz by byl trošičku velký. I když teda ona je pravda, že tady můžete samozřejmě dvouhlavňovou brokovnici držet v jedné ruce. Tak. Dvouhlavňová brokovnice, jako upilovaná, to tady je samozřejmě, i standardní. A ta upilovaná, to je taková nádhera s ní. Hlavně co se lovu týče, protože dvouhlavňovou upilovanou, ty vole. Řítí se přímo na nás a pak dostane. V obě hlavně končí. Co? Já jsem se seknul? Jak jsem se mohl seknout, prosím vás, tady? Aha, kamínek, ha? Kamínek. Tohle to se mi stává často v této hře, věřte tomu nebo ne. Jako, já bych... Někdo by mohl říct, že za to může to, že řídím jak píča, ale tím to vážně není. Přísám. Vlastně jenom mám samou smůlu, vždycky najedu na kamínek a zrovna to je takovej, u kterého to auto prostě přestane fungovat. No co už no, tak to vypadá, že to asi tady střihnu a uvidíme se až v tom bunkru, protože tady asi nebude po cestě zrovna auto. Tak, prohubskal jsem se až na místo. Tady jsme už jednou byli. Nahaleme se.
Chlapci, vy jste se na mě tady připravili. Asi moc ne, když tady přede mnou zdrhá jak totální idiot. Koši? Jo, dobrý. Jsem si říkal, že tyhle mě úplně ignorujou. A kurva. Ježiši, oni tu mají... Kurva fix, já jsem idiot. Jsem naběhnul trošičku moc, jasně, ale... Ono by mi to ještě i prošlo, abych to prostřílil tou MP5-kou, kdyby tam nestál. Skurvený těžkohoděnec s lehkým kulometem přímo přede mnou. Metr ode mě, prokropený jsem byl kompletně. Tak ještě jedno. A čurák, to si děláš srandu, mě to hodí 200 metrů od toho zase. Tohle je za trest, ještě štěstí, že tady ta vaše postava sprintuje docela dost rychle. Jako, podívejte se na to. Tada těch 50 metrů, tyjo, normálně. Za 10 sekund jak nic. To je slušný. Celkem slušný, pane. Celkem slušný. Tak, já si vyrobím výbušniny, když by náhodou se tam objevil právě takovejhle těžkohoděnec. Tak ať mu to můžu chrstnout do ksichtu. A hlavně, potřebuji načího parťáka na tohle sto. Potřebujeme... No jo, pojď k taťkovi. Tak. Niku, můžeš. Pal do piče. Teďko pracujou dospělí. Moment, pěstí jsem tak úplně nechtěl si zrovna equipnout. Magnum. Jo, to je lepší. Tak schválně. Ty vole, těžkohoděnci, ještě k tomu dva. Překvápko. Dobrý, toto tady trošičku pročistilo. Moment, přebíjím. Díky. Myslím, že to dává takovou ránu ten Magnum, že já si stihnu normálně na férovku přebít zbraň. Než on jako se zotaví z toho, co jsem mu já napral do hrudníku. Hehehe. Ok, dobře, MP5, kde je? Tady seš. Kdo ještě? Jo. Tak. Půjdeme asi dovnitř, že? Dobrý, klíč máme. Odevíračka. Kdyby tu ještě zůstal dokonce i nějaký sniper, jo? To jsou věci. Vyřešený. Ty máme vejnula do rány, sakra. Míco šílená. Ty to jednou koupíš a já za to nebudu moct. Nebo aspoň se na to vymluvím, že za to nebudu moct. Tak. Prolutováno. Možná bych si dolů mohl vzít tu M60, co oni tady mají pro tu prdel. Proč ne? Jolo. Vezmeme to Rambo stylem, tady je ten úkryt. To budou jináčí jatka. Teda pokud tam bude dost enemáku, ale já si myslím, že jo, protože většinou právě... Jakmile vlezete do úkrytu a ještě během příběhové mise... Tak to většinou... The power of yes! To takhle vypadaly, takhle vypadaly plakáty na novou tour Marilyna Mansona, takže... Hej? Nějaká spojitost tady bude? Dobrý, tudy má už se utíká, už to tady mám... Mám to prostudovaný, pohybuju se tady jako ryba ve vodě. A už běžej, hoši. Nazdárek, vy se tady schováváte. Teď smůla, že já jsem přišel s lehkým kulometem do bunkru, že, mamrdi? Kurva, další těžkohoděnec. Dobrý, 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 dobrý. Jedeme dál. Hehehe, zatímhle s tím se ne... Oh, kurva, co to bylo? On pod sebou nechal granát, ten mamrd? Asi jo. Tak, nemám žádný lékárničky, takže radši trošku opatrně. Uděláme si bílý, trošku oregana. A nebo že bychom si udělali, můžeme si udělat dokonalý přežití, významně sníží utržené poškození, to bychom mohli udělat. A tady lec ještě... A proč ne? Tak. Dokonalý přežití. Teď bych měl být v klidu, jsem rád, že jsem si to šlehnul. Zrovna v moment, kdy si to nikdy do mě nikdo nestřílí. Perfektní načasování Vojtěchu, jako vždy. Dělejte hoši. Naběhněte na mě, všichni teďko ideálně, dokud mi ještě chvilku to bude trvat. No konečně. Dobrý no, dva idioti tady. To je ono. Tebe já nepoznám, jestli tebe to je nižší utržený poškození, protože ty kreténi do mě vůbec nestínou vystřelit s tou M60-kou. Co to kurva tady je? Ok, tady máme nějaký. Tamhle už se zase krčí další sráč. Jsem u tebe. Mám takový pocit, že jsem si měl vzít. Ale ne. Ne.
Dobrý, zdrej, těžkohoděnec. Jaha, já mám výbušniny. Tak to jako čeho se bojím v tom případě. To je nádhera tohlesto. Ta M60, ty vole, já si snad budu muset kurva koupit. Na klasický čištění outpostu, protože to je nádhera. Tlumič na to asi nedám, ale když sračky spadnou do větráku, tak tahle ta čupka, ta vážně dokáže vyřešit všechny vaše problémy. Ježiši, ty vole, to je backstage, panečku. To je backstage Elise Coopera? Vypadá jako docela dobrá show tady. No to je ale uchylárna. Started scrambling around. All the doors started closing, locking us inside. I thought I was gonna be down here forever. All because of him. Him. That fucking piece of shit! He would come down here, and he would just stand there and watch. We were begging for mercy, and he would just fucking watch. People down here with me. We are gonna get them out. And then we are gonna burn this whole fucking place down. Help me. Or stay out of my way. Isn't there a town that needs saving? Come on, we gotta get to the control room. It's the only way. Well, to vypadá dobře. Takže zrovna kontrolní místnost, jo? Celý to tady odjebeme. Proč sakra ne, Hacnova? Já jsem s tebou. A moje M60 rozhodně taky. Není problém. A chlapci už přišli na věču. Haha, kreténi vyjebaný, o, dopíši, sniper. Dobrý, myslím, že jsem ho trefil, ale ne tak, abych ho zabil. No, a ty skurvy synu, pojď sem. Nádherná. Ta sednula. Takže, vy můžete ven, nemáte zač. Já vím, že musíme dostat ven úplně všechny, pracuju na tom. Pracuju na tom, Hacnova, odevři mi další, já už si tady najdu cestu. Tak. Dobrý. One of the sections is tied to another control room. I can't free the locks from here. Rook, find the other control room. Wait, the control room's locked. No missile found. Abort launch sequence. Díky. Do prdele. Keep an eye out. I just lowered a platform from the missile launch silo. Should get you through to the control room. You'll see a bunch of consoles. Destroy them. Shit, Peggy! Peggy's! Já jsem si možná měl vzít brokovnici, protože tady se docela dobře farmí killy. Jo, proč ne, vezmu si broku, ať z toho ještě vytluču nějaký ty perky. A kurva. Tak, když dáme takových 15-20 kg s brokou, je slušná šance, že bude zase nějaký perk point. Nebo 3, nebo 4.
Všechno. Všechno. Moment. Skoro máme. Kdo to přiběhl? Ty koko, ten dostal dobře. Já nestíhám přebíjet. Do prdele, vole. Posraná pumpovací mrtka. Vteřinku, hoši. Dobrý, už jsem ready, můžete. Haha, blbeček vyjebanej. Tak, kam to lezeme? Zpátky na silo? Co děláš prdel ze mě, že jo? Moment, nevidím vestu? Ne. Ale v pohodě, neprůstřelnou vestu nebudu potřebovat, když budu střílet dobře. Nečekali jste mě stíle z té strany, že, kreténi? Tak, zpátky líst na silo, no jasně. Od toho tady jsem. Teda koukám, že se nám to tady zasekává nepříjemně. To už si říkala Hacnova, já jsem to pochopil. Okej, okay. Zase kdy budu úplně nahoře. Když mě nebudou srát tyhle magoři. Ta broka není úplně nejlepší zbraň na takovouhle vzdálenost. I když, no, ty kreténi tam stejně naběhnou a chcípnou. Takže proč si stěžovat? Hned jsem u vás! Oh, tak. Nemá někdo z vás náboj do broky? Docela by se teďko hodili, protože... Ale ta čupka píše. Máme 10 perk pointů, co já jsem to vůbec chtěl? Já jsem chtěl, jo, náboj do samopalu a do brokovnic. Máme to tam. Můžem pokračovat. Nazdar, hoši! No vida, máme zabití brokovnici, já jsem říkal, že tady ten challenge už tam mě čeká. Tak. Vezmu si 1911, jestli vám to nebude vadit, chlapci. Mám trošku vám chuť na Johna Wicka menšího. Jej, páčení zámku. Jo, aha, já musím zničit ty kontejnery. Pak teprve můžu jít dál. Co je tady teda v tom případě? Ona tady je cesta, akorát, že... Stejně musíte vyřešit ty kontejnery. Moment, jsou ty zelený, ale ne? Jo. Zelený jsou kontejnery s blažeností. Tady u toho ještě trošku nadopuju. Do prdele, já jsem kreten, jsem neviděl ten výbušný barel hnedka vedle toho. A nevidím ten poslední. Já už ho mám. OK, to jsou všechny. Co to do prdele? Teď by se mi vážně hodila lékárnička. Ale na takovouhle brutální akci nic nedostanu. Oh. Do prdele, posily na cestě další. Ne, nestřílej do mě. Aha, já dostal lékárnu. Ne, opovaž se. Máme všichni účes jak John Wick, ale já jsem tady jedinej pravej John Wick. OK, dobře, ne, s tímhle aimem rozhodně ne. Já jsem takový kokot levej. Dodělávačka, vteřinku. No proto. Už jsem si říkal. Co se kurva stalo? Přežijte do extrakce? To bych velice rád. Nevidím vás, kundy. Jo, oni jsou nahoře, jasný. Už na mě čekaj. Tak. Pojď, už mě odsud dostaň do prdele. Jdu se zaháknout, jen co tam doopravdy bude. Jasný. Pojď.
No nádhera. Tak teď už to máme opravdu dokončený celou příběhovou linku v tadyhle stý, v celý týhle stý oblasti. Hey. God damn. I've never seen anything like that before. I knew he saved you for a reason. Hey. You gave us something back we thought we'd never have again. Hope. Whatever happens next, we're with you. Hey. That was a hell of a job, Brooke. The way I see it, you're the one in charge now. And if you ever need anything, just let me know. You've been putting on some show, Deputy. Can you hear me out a second? A seal has been opened. My brother John was loved by few. Feared by many. Misunderstood by all. Except me. John was not born a monster. He was just a child when our family was torn apart. He was loving, kind, and full of joy. He was easily preyed upon. John was not perfect. And sometimes he was not even good. But he was my brother. And those responsible for his death will be punished. I promise you that. Tak a máme to, Thompson, $3,000 jsme dostali, pěkný, to si zrovna budeme moct dovolit nějaký nový hračičky. Jasné, ještě zbývá Jacob a Faith, plus samozřejmě všechny další věci, které jsme nechali v téhle oblasti, jakože jich je ještě vážně hodně. Každopádně dámy a pánové, doufám, že jste si užili tuhle nabitou epizodu, trošičku delší epizodu, opravdu děkuju moc za vaši luxusní podporu u Far Cry 5, takže budeme pokračovat samozřejmě hnedka zítra. A kdo ví, kam půjdeme, možná doděláme nějaký věci tady, možná sežereme nějaký nový zbraně, nějaký preperský místečka, možná dojdeme pro cheeseburgera, ke kterému se dostaneme dřív nebo později, nebo pro nějakého jináčího společníka. Uvidíte, dámy a pánové, uvidíte. Do té doby nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, děkuju moc za sledování této série. No a v popisku pod videem samozřejmě odkaz na herní obchod X-Zone, potom na obchod, kde můžete mrknout na trika, mikiny s mýma motivama, pokud chcete něco trošku hováckého na sebe. A facebooková stránka a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Děkuju moc a do další části zase nazdar.